Takže čau lidi, tohle je hra School of Dragons. Kdybyste si ji chtěli stáhnout, je fakt dost dobrá. Do vyhledávače na obchodu Play stačí zadat jenom SOT a už se vám to tam bude nabízet. Je to hra něco takového, jak je film, jak vycvičit draka 1 a jak vycvičit draka 2. Kdo to neviděl, tak se na to podívejte. Mě to hodně bavilo. Můžete se podívat i na jak vycvičit draka na Vánoce. Ale pozor, jenom tam napište na Vánoce, ne na Vánoce. To by vám nevyhledalo. Sice je to slovensky, ale je to dost dobrý. Mě to bavilo. Tahle hra mě ovšem taky baví. No, tady už to vidíme načtený, jak je download complete 100%, tak to bude na 0, jak si to stáhnete, to se vám ještě bude aktualizovat. Já už to mám hotový, měl jsem trošku menší předpřípravy před videem. No, jak je enter username, password, login register, tak to nemusíte zadávat. Kdybyste chtěli hrát online, tak to vám potom vysvětlím. Jdeme na to. Play as guest. Vše se dozvíte, jak se to ovládá a ve videu vám to i trochu vysvětlím. Jak už jsem říkal, nebo neříkal, nevím, že je to první díl té série School of Dragons. Tak, tady můžeme být buď holka nebo kluk. Já budu kluk. Tak. Enter name. Tak třeba. Vekr. Vekr, kekr. Máte to poznat. To je jedno. Voučeňa, nebo. Oči budu mít červená. Vlasy. Co to je? Mně se to nějak seklo. Ne, neseklo. Hezký copánek, ale takhle asi nebudu vypadat. To je hezký, ale tady je copánek. Takže sorry, takhle taky ne. Tohle, no a fina, výborně. Tak. Budu jí mít takovouhle. Jo, pozor. Jak je viking name, tak to musí mít určitý počet písmen. Kdybyste tam měli třeba jen Ondra, tak vám to ještě potom, jak dáte OK, tak vám to ještě nabídne, jo? Jaký pokračování. Tohle jméno. Tohle nemůžu, taky nemůžu. Helmu nemůžu, štít nemůžu. Košilku. Dáme si takovouhle. Tak vypadá dobře. Občas se mě to seká, ale to potom budou poupravy. Tak. Teď si toho panáčka pojmenujete, oblečete a potom jdete na věc. Tyhle nebo tyhle? Tyhle, tak vypadá líp. Tak, ukaž náramek. Tenhle, hned jak jsem ho uviděl, tak se mi zalíbil. Tak, podle mě už je dokonalej. Nechápu, proč všetci musí mít sukínku. To je úplně trapný. No, nebudu to komentovat, mě to moc nebaví. Vždycky se to chvilku načítá, ale to teď není podstatné.
Loading. Tak. Už jsem tady. Takže. Jo. Tímhle se pohybujete. Tam tím skáčete a teď na něho kliknete. Jo. Já neumím anglicky, takže já si to nečtu. Takže tady je šipka, kam máte jít a tady je prostě úkol. Tady tímto skáčete, tady je nastavení, tady to, nevím, tady tohle jste vy. A za chvíli budete mít i draka. Tak, nasednete na bezzubku. Bezzubka není váš vlastní. Já musím teďka vypůjčit od škyťáka. Ale přesto to škyťák bude řídit, což je škoda. Tak, tady je jakýsi boj. Zajímavý. Takže tímhle lítáte tak, když to podržíte, tak letíte rychleji, tímhle se zastavíte a tímhle jak kdyby zatáčíte. Tyjo, se mě to jaksi seklo, že jsem byl pod drakem. Teď škyťák padá se svým oblekem a ten oblek vlastně si vyrobí ve dvojce až. V jak vycvičit draka 2. Spisovný. Tak. Kurník, už to do mě pálijou. Tak. Stačí 2 rány. X. Tímhle skáčete, jak jsem říkal, tímhle se pohybujete. Jo. Sekérku má. Teď vlastně tady tuto klec odemčete, že tam zadáte kód a v té kleci a je mít draka. Může to být různý drak, třeba vodní, elektrické. Teď to musíte učit vlastně takto. Tady je X. No. Tak to. Vlastně to, co se vám netřepe, tak to máte blbě. Teď se mě třepe všecko. Tak ještě si kliknete, jak se mě to teďka otočilo. To tam draka. Já mám elektrickýho. Zajímavé. Teď na něho kliknete, než se nás obrazí. Vidíte, tady se na něho můžete podívat tak. Tady se zase zvolíte, jestli holka nebo kluk.
si dám kluka, bude žlutý. Zelený. Tak se mně líbí, tak. Pattern červený a detaily bude mít modrý. Teda fialový. No, mně se líbí. Tak, teď si ho pojmenujeme. Třeba Jack. Jo. Pozor na to. Tady v tom jméně to platí i, jak jsem říkal, s tím příkladem pro to Ondru. Tak to musí být určitý počet písmen. To je i u draka. Tak. Já si ho pojmenuju třeba Jack Black. Jack Black. OK, a teď si pustím hudbu, protože se mně to fakt líbí. Už to můžu slomit. Tady už mám svýho draka, jak tam poskakuje. Tady klikám na škyťáka. Teď se mě zeptá na něco, nebo ne? Ne. Já jsem viděl už, jak vycvičit draka 1, to je ukázka, jak vycvičit draka 1, takže na to se musím dívat, přetočím. What was hiccup? Tohle? Ne, mám to blbě. Škoda. Kdybych uměl anglicky, tak to mám dobře. A tady vlastně tímto skáčete a když máte draka, tak tímto na něho nasednete. Náhodou je hezký, tak. Když teďka kliknete jednou, tak jenom trošku povzletí, ale když dvakrát, tak už letí. Tak, jak jsem už říkal, když dáte jednou, tak letí pomalejš a když takhle, tak rychlejš. Tak tímhle se zastaví, tak a tady letí nahoru. Tak a teď vám můžu ukázat třeba vodní střílí vodní koule. A no, tenhle střílí elektrický, že jo? Když je elektrický, tak je to logický. Já už budu přistávat pomalu. Tak. Tímhle zase sesednete z draka. No. Tak já teď tipnu na jedného a je to. Tak. Dá mi pár věcí na chytání ryb. A ty ryby potom použiju pro krmení. Tady. Tak. Jo, jasně. Tak. Tady máte vedle sebe takový box a tam máte návnadu. Tak. A teď kliknete rychlek a takhle se chytá. Nesmí to být na červeným, anebo přes tady tohle. Tak. Potom se vám to už časem nebude
zobrazovat, jako to budete moct kdykoliv dát strike, ale teď je to ještě lehký. Ale potom už to bude těžší a budete to moct zatáhnout s tím strikem kdykoliv. Teď jenom tak na vysvětlení to dali. Vlastně v levém rohu tam je, kolikátej jsem level, je to zeleným, první, Vekr Gekr, moje jméno, tam jsou body 1230 a půl hvězdičky zatím mám a mám 50 z 50 životů. Bacha, ne, mám ho, tak, OK. Vlevo dole zrušíte chytání. Tak. Tady je zase z jedničky. Já přetáčím, vy se na to klidně můžete dívat, ale... Tak. Teď zase musím na tady tohle. Jo. Takže teď buď můžete kliknout tam, jak je 11 na toho Jack Black, ale já kliknu vždycky sem na draka a dám tady tu vidličku, nůž a lžičku. A tady se vám zobrazilo, kolik máte ryb a jaký perč. Kliknu a dám mu ji. Tím se najít. Zase přetočím. Ne, mám to zase blbě, škoda. Jo, aspoň jedno mám dobře. Teď jdeme do, já nevím, jak se tomu říká, ale já tomu říkám vajíčka. Jsou v tím vajíčka a mláďata. A my si tam jedno vajíčko vybereme. Ze základních draků. Což je no, tam potom řeknu. A teďka nevím, jak se přesně jmenují ty druhy, ale já vám aspoň řeknu jména těch draků z toho filmu. No,
Je tam zipák, ten dvouhlavý drak, buřina, ta s těma ostnama. Potom je tam čert, jak teďka proletěl, takový bude mít potom rohy. A nebo ještě takový kamenný pust. Tohle si můžete oddělat. Jo, draka tady mít nemůžete. No, můžete, ale museli byste si ho přivolat. Tak. Teď si vlastně i popisujete, jakýho byste chtěli draka, takže. Vyšel mi ten tlustý kamenej. OK, to dáte. OK, ale nemusíte si ho vzít. Takže tady je ta s těma ostnama na ocasu. Tady dvojhlavej. Vidíte ho tady. Jo, a ty ostatní vajíčka, ty jsou potom za krystaly, který vidíte vedle peněz. Peněz mám 300 peso. Tady je ten čert, jak mu tak říkám, teď tady je. Právě se na něho díváme. A tady je ten kamen, jak jsem se ho vylosoval. Tak. Jaký ho si mám vzít? Tady je tu. Vidíte? A tady jak proletěla, jak letí ta zelená, tak to je ta s těma ostnama. Buřina. Tady tahle. Koho si mám vzít? No. Já se teďka rozhodnu jednoduše. Vemu si buřinu. Když jsem dohrával, tak jsem si vždy jsem si vybíral toho čerta, jak má ty rohy. Já mu tak říkám čert, protože čert má rohy. Tam bublá ta láva. Vlastně do té lávy to vajíčko hodíme a tím pádem z toho vajíčka se nám vykube to mládě v té lávě, to vajíčko pukne. Ono jak kdyby porupe, ne že pukne, porupe. Sune se nahoru pod takovou kamennou věcí. Tak. A potom to rupne a vy se zase vyberete barvu, jméno a tak. Jestli je to holka nebo občas se to docela dlouho načítá. Třeba teďka. Tak, už. Proč se to načítá? Musíte chvíli počkat. Jestli to budete hrát, tak se vám to taky tak dlouho bude načítat. Ale už je docela dost hodin.
Tak já to asi už ukončím. Tak. Potom se na to ještě podívám. Však stejně byste to uviděli. No. Tak. Takže čau a uvidíme se, no ne, že uvidíme, ale zase budete vědět, co dál u druhého dílu ze série School of Dragons. Čau.